každý se mnou chce probírat filmy do sebe menšího detailu. Já filmy miluju a dokázala bych o nich mluvit celý den. Ale někdo si chce film užít se vším všudy, s dobrým jídlem a dobrou společností. Proto si dávám záležet na tom, abychom si to všichni pořádně užili. Když už dělám filmový večer, tak jedině ve velkém. My v CZC žijeme elektronikou a poradíme vám, jak si ji užít naplno. Vyzkoušejte třeba televizi Samsung s uhlopříčkou 108 cm a 4K UHD rozlišení. Napište recenzi a vyhrajte 1000 korun každý den. Více na czc.cz. Rozumíme vám i elektronice. Jde u komentovaného, česky komentovaného, živého přenosu z PlayStation Media Showcase. Já jsem Fiola, jsem váš... Marek Čaba Killer. Ano, a oba dva vás budeme provázet a budeme se snažit komentovat, co teďkon uvidíme, respektive co nám připraví PlayStation za novinky v rámci E3 2017. A v této chvíli vidíme vlastně z ostrých, respektive viděli jsme z ostrých hier z PlayStation, z PS4 a teraz vidíme z ostrých VR titulů tiež na PS4. V podstatě je to všechno skončila... věci, které už jsme viděli minulý rok a v podstatě je to taká rekapitulace všechno, co jsme viděli až do tohto bodu od PS4. Jsou to některé naozaj luxusné, také krásné trailery, na které se dobře pozerá. Jo, tady ještě důležitý říct, že to, co právě sledujete, ten sestřih, patří ještě k pre-show, která právě teď končí a bude nejspíš odpočet. My jsme to zapnuli radši o něco dřív, abyste prostě nepřišli o ty o ten začátek, který bývá u Sony velmi epický. We can store more shows than you could ever watch. We can even watch on 5 devices. All at once. The rules of TV have changed. It's time to change how you get it. PlayStation. No, začínají nám různé reklamy na zařízení Sony. PlayStation Days of Play with limited edition Gold PS4. O, ano. Na co seš nejvíc zvědavý, Killere? A! No, z případných herných titulů? No jasně. Či konečně budeme vědět datum na God of War například? Ano, a na nebo to se teší veľa ľudí. Například na nový Uncharted taky, respektive na to jeho sequel. To si asi hlavně skôr ty. No jistě. Že by zopakovali co minulý rok, protože na minulém roce se odehrálo na PlayStation konferenci něco, co bylo opravdu nezapomenutelné. Vlastně hrála začali... živá hudba. A tam se začali právě s tím God of War vtedy. Ano. A znova tu máme živou hudbu. A tak, proč to nezopakovat? Určitě to bude mít svůj smysl.
Co ale už se nadšeně vyská tlíska. Já bych to typoval na ten Uncharted. Nádherný začátek. Lepší jsme si nemohli přát, dokonce s vodními efekty. The trident. The bow and arrow. The axe. The great battle in which Ganesh lost his tusk. We find these symbols. Přesně jak jsem ti říkal, o Uncharted se ví hodně, ale na tenhle sequel se čeká především, protože se jedná o Chloe Fraser, kdo je tentokrát hlavní hrdinkou. Není to Nathan Drake. Pokud jste o pokračování a Uncharted Lost Legacy ještě nic neslyšeli, tak teď uvidíte, nebo vlastně všichni jsme svědky, jak ta hra vlastně vypadá, protože na PlayStation Experience jsme viděli jenom první záběry. Teaser trailer už jsme viděli tento rok, ale... Ano. Či uvidíme gameplay nějaký, to je druhá věc. You two. Partners. And hello, gorgeous. What a pleasant surprise. You want the tusk? You need my help. A thief? Collector of antiquities. A parasite. Who exploits our struggle in order to fatten her pockets. So that's a no. Felt like a no. I must admit, you are quite the schemer. You were going to sell me out, weren't you? Your history with the Tsar made you the obvious choice. You lie to my face. Cards on the table. I need your help. And if you want the tusk, you need mine. It's a limpet, can't change his spots. You know nothing about me. Another casualty of war. Don't! Vypadá nádherně. Kompletně jako nový Uncharted, které bude mít, slibuju, 3/4 délku původní Uncharted 4. To znamená... Takže on je to jako samostatná hra, bude je to stand alone DLC, jakoby. Wow, letos tam něco hážou. Oni robí celou salu efektami. Jo, efekty, speciální efekty, to za nás nebývalo. Vidíš, a tento rok je tam zrovna něco. A něco k Horizonu. Že by DLC? Zatím se mi moje sny plní. I'm not here for glory. I'm here for the mountain. For answers. Then you must face the beast that guards it. Výborně. Frozen Wilds, takže to bude DLCčko, ale... Bude to buď rozšíření, nebo DLCčko. A vyjde už tento rok? A ještě tento rok. Ještě, aby ne. No, ať ano. Jako Horizon Zero Dawn
bude nejspíš nominována na hru roku. Podobně bok po boku se Zeldou, která není teda z platformy PlayStationu, ale důležité je zmínit, že právě obě hry v podstatě vyplnily, jako splnily všechna očekávání od toho, co se čeká naprosto skvělé hry. Taky ty hry, při kterých fakt jo, že tě chcete tu PS4. Ano. What happened? Got hit again. Squatters off the highway. We've got to get some men together, go after them. Teď uvidíme nové věci od Days Gone, což je zombie survival akce, která byla představena rovněž minulý rok. To je ta s tými, s tou armadou zombíků. Armadou zombíků, přesně tak. Zase opět ukážka přímo gameplaya, čo je... Sony, to, jak jsem ti říkal, Sony to změnila. Jejich proces konferencí už od dva roky nazpět je o méně povídání a vyloženě o ukázkách. Od začátku do konce. Takže to, na co se můžeš jako připravit, je to, že teď uvidíme prostě salvu her a pak řekneme OK a jdeme spát. Let's do this. Yeah? You want some of this? Vidím quick time eventy. Ano. Nemám rád quick time eventy. Je to moderní design. Ano, ano, je to moderní design. Jako to se netřeba hádat. Je skutečně stejně jako na chatu říkáte, jedno se musí nechat, Sony méně, více ukazuje, méně kecá. Ano, zatím ale méně kecá. Ale tohle je jejich jako taktika už po velmi dlouhou dobu. Minulý rok už robili těž toto, v podstatě, ano, že oni vela ukazovali. A ani ne cinematic trailer nebo něco takového, vyloženě gameplay. Vyloženě oni na ty vývojáře tlačí, aby připravili na E3 de facto takovéhle ukázky a to je super. Vidíme, že jednou hernou mechanikou tu bude aj niečo v štýle toho Eagle View, alebo v podstate taký ten špeciálny pohľad opäť, čo tiež dnes už je bežné vo väčšine hier. Jinak, jestli si vzpomínáte na tu ukázku Days Gone, kdy opravdu se probíhalo na nějakém statku, nebo kde to bylo nějaké prostě zřícení, nějaké farmy, tak to bylo... Ty, ako oni to... Jo, ono to je takové živé divadlo. A to tam bylo i minulý rok. OK, no, jako, toto je škoda, když ten člověk není normální. Jo, ano, ta show je tam úžasná. A nejenom teda u Sony, ale u ostatních konferencí, ale je tam spousta věcí, které divák, pokud se díváte prostě na konference takhle z obrazovky, tak nezažijete. Je hrozná škoda vám to nedokázat vlastně přenést. Nejde to přenést. Což vlastně, mohli bychom se o tom bavit, jako, jak moc to podplácí takzvaně novináře. No, tak je tak celkově zase urobiť, toto nie je o tom, toto je skôr, že... O atmosfére. Je to, áno, vytvárajú atmosféru a to je niečo, čo ani Microsoft... ako Microsoft nás ohúril tými technickými vecami, ale atmosféru nemal. Ubisoft mal atmosféru. Ne, na Sony je hrozně vidět, že na těch titulech úzce spolupracuje. Ale zase na druhou stranu podporuje méně titulů. Z hlediska světového rozlohu jsou to spíš jejich studia, který oni nakoupějí. Zatímco tím nechci obahovat Microsoft, ale ten dělá přesný opak. Ten podporuje co nejvíce otevřenou platformu, jako je Windows. A už je to tady. Tak ale oni teraz idú po tamtých, lebo v podstate ako on ho dovedol teraz tej pasy, on tam začal kričať a to je zradilo sa. Ale toto je,
ano, toto je presne tá novinka oproti Nizovi hrám, že to je fakt horda toho. Kde príde, tam ich je veľa. A to sa musí jednoducho plížiť. No, spíš z technického hlediska si říkám, jak je úžasný, že to vůbec PlayStation dává. Víš, tolik objektů na jedné obrazovce. Ne, to je super. A robí rovnakou animáciu po většině tam. Buď utekají, buď otočí, alebo buď žerů. Ale ten svět sám o sobě této hry je tiež zajímavý, že v podstatě také maličké osady, kde kade po lese potratené s malými barikádami a zombie si jsou všade. Jo. I'm not here for him. I'm here for you. Dobrá akce. A toto byla čistá akce. Oh, God. Deke. Hi, Manny. Hey. So, do it. Yeah, you do it. Come on. I wasn't gonna let him kill you. Besides, who the hell else around here knows how to rebuild a carburetor? Just back up. Nice and slow. Don't make a sound. Zombíci nebudou ten největší problém. Teda... Budou to asi zombie medvědi a zombie... Zombie medvědi. No tak to je zajímavý, protože myšlenka... Ano. Please welcome to the stage Sean Layden. A ideme kecať prvýkrát. Poprvé. Po 15 minútach, to je... Welcome. Welcome, good evening, welcome, ladies and gentlemen, fans and friends. This is your 2017 PlayStation Showcase. Thank you for coming tonight. Sean nám děkuje, že to je naše PlayStation. Že jsme přišli, no tak nám asi nie. I thought this opening was completely insane, and because I had to walk under zombies to get on stage just now. Právě tento opening byl strašně šílený, lebo já jsem musel přejít popod zombíko, aby jsem se sem dostal. Agree that we love games and we want to see more of them tonight. Protože máme rádi hry a chceme je všechny vidět dneska. It's all about the games. Je to všechno. Every year we continue to push the envelope of storytelling, imagination and technology. A každý rok posouváme hranice storytellingu. Virtual reality is now a real consumer product. And our consoles are more powerful than ever, offering 4K and HDR options. A samozřejmě konzole jsou čím dál více a hovorím tu přesně o těch 4K a HDR. Takže Sony adresuje tenhle ten problém, ví o něm a řeší ho. Of bringing these technologies to the world of interactive entertainment. And now in 2017 it continues to be all about the games. In the past few months alone, ale opět, have given us some of the most creative. Není to ani o té technologii, ale právě o hrách, ano, má pravdu. Horizon Zero Dawn. Neo. Resident Evil 7, MLB The Show, Persona 5. Všechno hry, které už vyšly, a které si můžete zahrát, a mají docela dobrá hodnocení. More diverse selection of blockbuster games coming soon. A navíc ještě širší množstvo hier, širší spektrum hier přijde v blízkom čase. And through our strategic partnerships with third-party partners, PlayStation is home to all the biggest and best franchises in the world. It has never been a better time to be a gamer. Ďaká skvelému partnerstvu s úžasnými týmami. PlayStation práve môže byť domovom najlepších herných titulov na svete. A já teď závěru s Sean všem poděkoval. Včetně vám na streamu, takže to buďte taky hrdí. Thank you all for being here tonight. As we open E3 and celebrate the world of games, this week is our web portal. We have a web portal this week. Live.playstation.com will serve as the home for hours of programming.
including developer walkthroughs, teď jenom rychlá pozvánka k jejich speciálním programu, které se týká E3. Ne, programy. Aha. To znamená, oni mají speciální vysílání, kde budou ukazovat hry a gameplaye a budete se jich moci ptát na dotazy a tak dále v chatu. Což ale v klidu bude až klidně zítra, takže nemusíte zvolat. Ale to máme následující. It's my personal pleasure and a privilege to share with you now a title that has a rabid cult following around the world and has a very special place in my heart. Please enjoy. No a teď uvidíme něco, co si získalo jeho srdce. Jeho srdíčko. Teď jsem chtěl být trochu jízlivý, úplně si říkám Scalebound. Ale ne, to byl Bay 4. Nezlobte se na mě. Oni tam mají stále tu živou hudbu. Aha. Každopádně pravděpodobně to vypadá, že koukáme na nějaké nové RPG mezi dinosaury. Teoreticky by to mohl být Monster Hunter. Nebo něco z tohohle kultu. Jako právě, že je to kultové, ale Monster Hunter by... Ale jo. Mohl by být, ano. To má úplně přesně ty typické prvky pro Monster Hunter. A lidi, dřív než se natknete, tak ARK to není. Fakt ne. ARK je na PC. Capcom, ano. Tento vlastní, tuhle značku, takže... Je to... Haha, Monster Hunter World. Lidi, my jsme tak chytrý, my jsme to dali dohromady v chatu. A to znamená, že to zase bude nějaká sdělaná věc? Alebo je to len akorát z našeho dílu? Já pak netuším. Já jsem jeden z těch hráčů, který mě naštěstí jako, nebo na neštěstí, Monster Hunter minul. Tak já jako člověk, který nemá PS4, tak... ani žádnou PS-ku. Každopádně dočkáme se ho to začátkom roka 2018. Monster Hunter si můžeš zahrát i na Wii Učku. A teraz... jo, typicky. Hledáme, jestli tam najdeme nějaký český novináře. Málo triček. Na Ubisoftu jsem zahlídl Tukana z replaye. Vážně. Ale a kolko triček mal na sebe? Měl tam jenom to jedno. Aha, no. All Japan Studio. Ale jinak Bluepoint. Ako ono zase vieš, keď japonská spoločnosť, japonská konzola a je tam štúdio, ktoré sa Japan Studio je už... Jde o to, že... Ano, chápu, ale... Jde o to, že Japan Studio má za... Aj, ne, jo!
Konečně, ano. Na tohle se čeká strašně dlouho. A možná, že se ještě dlouho bude, než to. A ano, pravděpodobně se bude ještě hodně dlouho čekat, nicméně vypadá to fantasticky. Ale když už to je možné, že už to znamená dátum, čiže... A my vám to nechceme, my vám nechceme jako kazit radost. Každý toto už pozdraví. No, tak... Ono je fér počkat na ten název vždycky. Ano? Jako, je to potvrzeno? U nás se to těšila celá redakcia. A je to příští rok? No dobré, je to rok. Coming. Nie je tam mesiac, takže jsem stále rezervovaný. A stále tam nevidím PC. To tam ani... Nebude, no. Ale vypadalo to moc pěkně. Moc pěkná grafika obecně. All biological life must be exterminated. Tady máš ten svůj Final Fantasy. Jako to jsem věděl, že tam... Ne, to není Final Fantasy. To je... Ale toto už oznámili předtím. Ultron Sigma has two of the Infinite Six. Gamora, we have Thanos. He raised you as his own. Convince him. Have you come to beg for my help? You have no choice. Help us. Release me, and I will give you what you want. Give us cause to trust you. Help us to find the Infinity Stones. Very well. Mali sme tu inak otázku, že či sa môžeme tešiť na nejaké ďalšie crossovery, keď sme mali vlastne Rebic a Mario. No, ako vidíte, môžeme. Tohle sa asi dá počítať, ako... Skladný crossover Mega Man. Ale rozhodne nie ani prvý takýto. V podstate Kingdom Hearts je crossover tiež a je známy a starý. A tak si sa nie čeká dlouho. Tady, no... We had a dream. Our two diseased realities united to form a single perfect universe. Will you not bow before your god? You are no god. Mario vs. Cap. Výborně. Tohle to je. You'll have your diversion. Make it count. No, wait! Ninjas. A ano, můžete si zahrát příběhové demo. Už teď. Všichni, co máte PlayStation? Can the ladies come out to play? Vážně! Toto je pecka. Ebony, Ivory, care to dance? Ako vidieť Danteho a Rocketa v jednej scéne, nádhera. A páči sa, že Dante je tu ten, vieš, ten... Původní. Ne, ten... Nie, jo, ten nový. Man, I thought I'd seen everything. We're in a whole new world. Now we're gonna find out what you're really made of. Get me a goddamn medic! Takže bychom se dočkali kousku z Call of Duty, World War II. To znamená další third party... Mají, právě toho hovorí, že jich máme veľa teda, že ano, ano. Můžeme jich čakať. Jo, ano, Call of Duty. Tohle je vlastně vůbec poprvé, co na konferenci vidíme gameplay z Call of Duty. Neviděli jsme ještě. Tak gameplay jako gameplay, jako je to trailer, ale tak... Má tam tohle zřejmě gameplayové záběry, ano. You're looking at me and one of your men, let me go.
Killere, hrál si původní Call of Duty? Hrál jsem Medal of Honor, hrál jsem... Ne, protože mě z toho, jak tam byl ten záběr ve městě, jak tam hodil ten granát, no. Já si úplně říkám, takovouhle scénu jsem zažil úplně ve mně. Ano. Jakože Call of Duty jedničce. Ale že jde o to, že ono to v těch původných, víš, lebo oni obě dvě série, Medal of Honor a Call of Duty začínají v druhé světové. Ano, ano. Takže ty série tam boli. A toto je něco, jako keby... Jako remake. Jakoby návrat ke kořenům. Ty to můžeš brát jako remake v podstatě původných Call of Duty. A ne, tak příběh bude úplně jiný. Tak samozřejmě, že ano, ale jako, čo vymyslíš, že ve druhé světové vojně? Samozřejmě. Stále jsou tam boje osvobodně Berlína, myslím, že Krým, oni východní front, západní front, máš tam. A vyloděně v Normandii, to tam musí být. Nicméně nebojte se, tohle to bude i na PCčko. Bude ty z vás, kdo nemají PlayStation, tak... A pozrieš, jen tam za 2 miliony. Jo. Teď asi... A jdeme na nějaké VR. Ano. Tak to do nás sypte. Co si zahrajeme na téhleté krabičce na hlavě? Počujem správně, Skyrim. Ne. Dobrý. OK. Neviděli jsme toto už náhodou aj na Bethesdě? Viděli, že? A toto je zrovna Bethesda... ta s tím souvislým pohybem, ne? Ne, Bethesda ukázala dvě, tohle je další. Tentokrát na ten Skyrim. Na Skyrim jsme neviděli. Ale mali jsme tam Doom a Fallout. Aha. Ano, Doom a Fallout, ano. A teď máme potvrzený, že i Skyrim. No ale je tam plynulý pohyb, čo bude zajímavé s tím VR. Na další. Stále se díváme na PlayStation VR hru. Zná všechno, co vidíte, bude hrát s headsetem. A možná i bas. Ako presne sa toto hrá s headsetom? Zatím nemám páru, ale řekl bych, že asi budeš pozorovat. Budeš jakoby v role pozorovatele a budeš na tu postavičku koukat takhle jakoby z té scény. Což... A naše je to důležité na VR? No to je velmi důležité na VR, protože to znamená, že... Wow. Star Child. A další hra. Stále jsme v PlayStation VR segmentu, takže... Roll the tape. I'd like to try it again. Takže nějaká hra od Supermassive Games. Turisticky zasaděná v 50. 60. rokoch. A tu už aj vidíme ten VR systém, že zase no,
Bude to z prvého pohledu, a bude to hororovka, pecka v bláznici alebo nemocnici. To nás těší. Understand, I want what's best for you. Get your booty on home to me. Takže od tvůrců Until Dawn tady máme The Impatient. To je pěkná slovo hráčka, keďže welcome to join me. Že úlohy pacienta. A ideme na Final Fantasy 15. Opäť VR verzia. Akčného rybolovu. Protože proč ne? Proč ne prostě? Oh yeah. Size of that thing. Keep going. No ale takto sa dočkáme už tento rok v septembri na vašich VR systémoch. Ak budete mať chodiť na ryby, tak môžete. A další hra. Opět oni to tlačí, oni to tlačí. A hlavně Supermassive evidentně se hodně prokázal jako studio, které dokáže vytvořit evidentně velmi kvalitní VR hry, protože jinak si nedovedu představit, že mají tak dobrý line-up. Akonáčne, že toto nie sú úplne gameplay trailery, respektíve opäť nevieme, aký druh pohybu tam bude, či to bude kolanicovka, alebo voľný pohyb. Tak máš dva, tyto, no. Ako na tej VR-ka tie kolanicovky mi prídu také najschodnejšie, vieš. Rail shootery. Dobre, takže toto bude taká tá hra, kde budeme v úlohe nejakej všemocnej sily, ktorá bude odstraňovať prekážky cesty. Oni pomôcť myšce najít cíl. Lebo tá myš ide za svojím, ale tam, čo to udial, tú ruku, či čo to bolo, tú gulu, ktorá hýbala s vecami a objektami, tak to sme asi my tam. Je to opäť VR hra, čiže... No a máme PlayStation VR segment pravděpodobně za sebou. A jak jsi na to přišel, Fio? Tak co? Dostaneme novou konzoli, nebo ne? Dupy už je nervózny. Bych byl taky, jestli je vůbec možný tohleto, nicméně teď se vracíme k PlayStationu a k čistě konzolovému hraní. Evidentně bez headsetů. A stále nemáme odpověď na to, co PS Vita. Ale asi bych nečekal, že bychom se k ní dneska dostali. Pochybuji, že celou PS Vita budu zaoběhat dnes. Úplně. Při PS Vita berou jako prostě vedlejšák, no. Máme tady konečně to, na co hodně lidí čekalo.
Nový God of War. Are you gonna do it? You said I was cursed. You think I'm weak because I'm not like you. You do not know everything, boy. No. But at least I know the truth now. The truth. Hurry on, boy! Okay! The truth. Long way from home, aren't you? And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us. The gods of these realms don't take kindly to outsiders, trust me. When they find you, and they will, they'll make things difficult. Wait here. I will handle this. Pardon za ty malinké výpadky, vůbec netušíme, co se děje. Někdo by kopl kabel. Wow, that was something that the fight. On our journey, we will be attacked by all manner of creature. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy. Close your heart to their desperation. Close your heart to their suffering. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. Ale no tak. Celou dobu nám to jelo hezky. You must be a warrior. But not everyone is bad. Mother always said to be open to those who can help. Who you were before doesn't matter. This boy is not your past, he is your son. And he needs his father. Pamätáš si, aký veľký boli titani, hej? Jo. Takže ako, ja už som sa akorát sa nebal. Je zajímavý, jak sa to zmienilo. Ste... What is it saying? ...toho olympského božstva. You want to help us? Do, řekl bych, vikingského prostředí. Tak vieš, no keď vyvražíš celý grecký panteón, tak... Jo no, musíš tak už ti to vlastne nezbývá, no. Keď vyvraží celý norský panteón, tak potom sa dá na slovanských a keď vyvraží aj tých, tak môže ísť do Egypta. Ešte má čo vraždiť. Myslím, vypadalo to naprosto... Aztékovia majú tiež potom. Tohle vypadalo naprosto úchvatne a... God of War... Aj Indovia majú bohov, koľko chceš. Ako, tam je čo stále vraždiť, toho by som sa nebal. A Santa Monica patrí vedle Naughty Dog a samozrejme... Eagle Games,
těm nejpřednějším vývojářům, který se Sony nejvíce váží. Každopádně uvidíme, do jaké míry to bude. Detroit, na to jsem velmi zvědavý. Co nám David Cage přes ukáže tentokrát se svým týmem? Just a little while longer. Hold on. Just a little while longer. Hold on. Je to taky vtipné, že to dávají do Detroitu tyto věci, víš, Deus Ex byl v Detroitě, teraz Detroit je v Detroitě. Evidentně Detroit je z nějakého důvodu tomuhle předurčen, tak... Tak lebo teraz je tam bordel, tak je na čem stávat, no, víš. No tak. V podstatě aj premisa Detroitu je v tom, že asi ta istá jako Deus Ex je, že bývala tam automobilka, rozběhla ten priemysel, tak teraz nás se rozběhá priemysel nějaký. Jasně. There are 5 Cyberlife stores across Detroit. We're going to attack those stores and set our people free. That's what we are to them. Just merchandise on display in a shop window. Let's get them out. We'll stick to the plan. Neutralize the alarm systems and secure the area. There's 10 minutes until all our teams attack. You're awake now. We gotta go. What? We can't just leave our people behind. It's too late. If we stay here, we're gonna get shot. North, our people need us alive. There's nothing else we can do. Morgan! Shit. Take cover. We are superior to them, but they are our masters. That's about to change. Vracíme se to k tomu, co jsme viděli už minulý rok, že Detroit nám ponukne veľa možností, ako riešiť konkrétne situácie. Takže predtým to bolo ze strany robota. A teď hráš to zo strany robota, ty hráš stále za tých robotov a oslobozeš ostatných robotov. My name is Marcus, and just like you, I was a slave. But then I chose to open my eyes. Má inteligentné roboty, ktoré sú majú ľudské emócie a využijú ich ako otrokov. Zase je to sociálny komentár, že áno. Can be your own masters. We're with you. I'll follow you, Marcus. I'm with you, Marcus. I'll follow you, Marcus. Then follow me. We interrupt this broadcast with breaking news. Police report that pro-android graffiti was found in the neighborhoods of Cyberlife stores. Given the facts, it's pretty clear these attacks are linked to the deviant video message broadcast recently from the Stratford Tower. Different locations were hit in what seems to be a coordinated attack. This is an alarming situation. Could our machines now be turning against us? Violence is the only language humans understand. Numerous storefronts have been broken, with cars vandalized and set alight, leaving many Detroit neighborhoods in chaos. We're getting reports that hundreds of androids have been stolen from Cyberlife stores. Was damaged and fires continue to rage in several major districts across the city. Some people are asking, have androids become a threat to our security? They're coming. Them like animals. Who did?
My name is Marcus. I am one of them. This is our story. Opět Zítrku se to, stává že... hodně, hodně zajímavý projekt. V podstatě, že bude velmi veľa možností, ako sa rozhodnúť, akým spôsobom ovplyvniť svet, v ktorom sa to nachádza, akým spôsobom viesť tú revolúciu. A že jednoducho, to už sme videli predtým, že je veľa riešení jednej situácie. Ani jedno z nich nemusí byť správne, přesně, takzvané. Neexistuje správná cesta. Existuje jenom... Tvoja cesta. Tvoje cesta. A máme tady Destiny 2. Jak už víme, do Destiny 2 se objevuje, nebo v Destiny 2 se objevuje nový záporák, který odnese světlo z Guardianů, tedy ze strážců, a oni nemůžou využívat svoje schopnosti. V podstatě všichni hráči začínají na novo a tak se opodstatňuje nový launch této hry, jak na konzolích, tak i na PCčku. Bez síly se těžko dělat nějaké speciální power-upy, tak tam přeci jenom oni přišli na to, jak tu sílu vyvolat. Ale o tom více, až si hru případně zahrajete sami. Light, slyšel jsi světlo. A stejně jako tomu bylo u Destiny prvního dílu, tak v podstatě vy, co vlastníte PlayStation 4 a budete chtít Destiny 2 hrát právě na PlayStation, dostanete exkluzivní gear nebo exkluzivní loď a spoustu dalších bonusů, které budou dostupné pouze na PlayStation. Kdyby vás to zajímalo, za tohle se platí takové peníze, za to, že si u vývojáře zajistíte exkluzivitu, že to je neuvěřitelné. Tak co, dozvíme si něco z hlediska hardwareu? A možná to není potřeba. Možná ne. Kod těch titulů bylo celkom dost. A vypadají skvěle, vypadají naprosto úžasně. The future is here and it is now with PlayStation 4 Pro and PSVR. We could not be more excited than to kick off E3 2017, celebrating the content and the creators who made PlayStation být, the best place to šťastný, než oslavit now, hráče a hráčky všeho druhu právě with a true PlayStation exclusive, s line-upem, který jsme představili. From one of the industry's most respected developers. Let me thank you again for coming tonight. Specifically for PlayStation, shout out to my courageous najznámějších, nejrespektovanějších vývojářských týmů. Takže The Last of Us. Enjoy the ride. Oni už to vidějí. Wow. All units, all units. 10-10S at 36 in Park. Repeat, all units be advised. Shots fired. Is Spider-Man? Ano, taky čeká. Podle by to tak zní. A pozor, tohle není jako leda jaký Spider-Man. Je asi tam Fiska. Je tam. Je to. To je váš přátelský sused Spider-Man. Ano. Yuri, I'm here. What do you see? Find the rest. Boss wants them dead. Looks like the demons are moving in on Fisk's territory. You got this? I got this. A vidíme přímo gameplay. Odpůsob Sunset Overdrive.
To mi pripomína Batmana, vieš, tie časti, kde si Zraka z Gargoriova. Ale toto si... Dobre, ale Spidey je viac cool v tomto. To je skvělý, to je skvělý. Konečně je to někdo bude vážně, víš? Ano. Mít filmovou licenci, respektive komiksovou licenci, je těžká věc. A obzvlášť udělat správně hru taky. Ano, ono až tak veľa těch komiksových her právě, že dobrých nie je. Právě. Batman byl jedna z těch dobrých, velmi dobrých, ale jinak... Fisk's territory is ours now. Not today. Wow. Ohoho. To mi třeba připomíná takový ten mix soubojového systému z Remember Me svým způsobem. Ano, přesně. Remember Me mal podobný velmi dobrý systém boja, kedy se zpomalovaly některé pasáže, kedy... A dělal si komba, který na základě prostě mačkání, proto vidíte vpravo dole, vidíte, že tam jsou určitá komba. Wow, tady mám, že ten fakt ty kombinace úplně... Hey, Willy. You. Nice jumpsuit. Slimming. Stay out of my business. Wait, the demons. Who's their leader? Keep my men alive and maybe I'll tell you. Saving bad guys from other bad guys. Not how I thought today would go. Všimněte si taky hudby, jak reaguje na aktivní prostředí okamžitě. To přesně i v Remember Me bylo. Ne! Ne! Zase, možná, že to robí stále ta šíva. Hudba, co tam je. A to asi je. Takže i prostředí se dá využívat k tomu, aby jste po něm něco hodili. Moc se omlouváme, vůbec netušíme, co se děje. Pomalovačky jsou úplně úžasné. Fisk, your men are safe. Your turn. Who runs the demons? You're about to find out. Check the roof. He's here? Cool. Může běžet jak... Illusion Man. Wow. Oh, come on. No! Nevyšel mu quick time event asi. Let's go. Just happen? Yeah. I'm getting reports of a helicopter with a wrecking ball. It's complicated. Turns out Martin Lee is running the demons. The guy who runs the homeless shelter? Like I said, complicated.
Sit tight, Yuri. I got this. Please, let's get this. That helicopter is destroying the city. I know. You need to bring it down. I know. Maybe you could superhero a little faster? Working on it, Yuri. Too close. Ako, toto, keď je gameplay, tak vyzerá úplně skvěle. Jako, já si říkám, že si to bude aspoň z půlky nějak dobrý, tak to bude báječný. Způsobem pracuji s tím prostředím, to je, dlouho jsem neviděl takhle jakoby rozlehlou hru s mrakodrapy, řekněme, aby dokázali využít v těch cutscenách takhle dobře ty modely, takhle dobře, aby fungovaly. A to i, protože to je in-game, tohle to je in-game záběr. No, je to určitě in-game, ale... To nebude mock-up. Je tu veľa těch skriptovaných, většinou těch quick-timeových častí. Ale no, vyzerá to cool. Kolik procent z toho bylo skutečně, že držíš ten joystick a jedeš? No minimálně pohyb po městě by mal být taky, že ano, reálně vystřeluješ ty lana, ale směr pohybu a takéto věci, víš, co myslím? Ano. Jestli tě jako třeba sám automaticky drží, nebo tak. Takhle vypadá licencovaná hra. Ano. Takhle se to má dělat. Tak to má zrovna. Respektive má takhle se mají dělat trailery. Minimálně trailer. A. Máme tu závěrečný, krásné shrnutí ze střih toho, co jsme všechno viděli. Pojďme si to jenom rychlosti zrekapitulovat. PlayStation nám ukázalo nové hry. Nové IP, jako Impatient, tam již z VR, co jsme tam před chvíli viděli, nějaké pěkné VR tituly. Shadow of, of the Colossus hlavně. Který budoucí rok by mal konečně víc, doufajme. Monster Hunter. Samozřejmě najnovšího Spideyho, na kterého sa veľmi tešíme, a jaké kusky z God of War, na kterého sa tešíme už od minulého roka, keď bol oznámený. Samozřejmě dodatek pro Horizon Zero Dawn. Detroit, který vyzerá stále a stále, vždy keď ho vidíme, lepší a lepší. Uncharted The Lost Legacy. Prostě řečeno, PlayStation... Spravil dobrý line-up. Má hezký line-up. It's over.
Nikdo si není jistý, jestli to je všechno. Všichni by tam radši zůstali sedět a prostě... Hotovo. Ale ne, je skutečně konec a my vám moc krát děkujeme, že jste se dívali. Jak jsme říkali, The Last of Us je až na rok 2018, až příští rok se dozvíme vůbec něco. Tak je Space Vita, jsme vůbec neviděli, ale celé dnes bylo jen o tom line-upe v podstatě. Ano. To nebylo dobrý. Každopádně ještě jednou dobrou noc. Pokud jdete právě spát, tak dobré ráno. Kdo jste s námi ponocovali, pokud se díváte z archivu, tak napište nám do komentářů, co si myslíte o hrách, která se vám nejvíce líbila, protože nás to velmi zajímá. A děkujeme za sledování E3 2017 Indianem. Přihlásíme se vám zase opět v postshow a v našich dalších pořadech, které můžete u nás sledovat. A ano, nezapomeňte, že samozřejmě na live.playstation.com se můžete podívat na další hry, které vás čekají. Mimo jiné je tam třeba Vampír od právě tvůrců Life is Strange, takže na to se taky můžete těšit. No nic, tohle je všechno. No, to je na teda všechno, ano.